No a ta paní bába měla tanga, hoši. A měla je zasunutý v prdeli. A vytáhla si je takovým způsobem, že jí tam prst zajel jako do rozříznutýho melounu. OK. Ta paní v 65 měla zařízlý tanga, trošku randál. Dovedete si to představit? Úplně jak paní si takhle vytáhla tanga z prdele. Sexy paní, sexy, slyšel jsem zvěsti, že ve vaší prdeli můžeme najít strasti. Jsem fetipilou, žádný keci fetipilou, já vím kde chci. Všechno žeru, protože chci a vím, že sežeru všechno horký, že slíže mám v píče. Lidi nechápou ten můj styl ani životní příběh a prdím tady do DX Racerů jak pána budu gamesit, protože prostě chci a můžu, však víš, že jsem fetipilou, někdy žeru kebab, někdy nevím, co mám říct a proto v hlavě nic nemám. Dobrý boys, pěkný večer mačre, díky moc. A Mišule resubscribela 5 měsíců v kuse. Mítal 1, 2, 3 resubscribel 17 měsíců v kuse, no tak to je trošku přepal.